Takže čau lidi, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. Jsme tady zase v Minecraftu Friends modu, natáčím to ani ne 10 sekund potom, bych vám to ještě doukázal, jakož máme jenom zatracený bandicam, který mi dovolí natáčet 10 minut. Samozřejmě nevím, kolik je přesně, nebo vím, kolik je přesně 10 minut, ale nekoukám moc na hodiny, takže to spíše odměřuju z hlavy. A tohle je taková moje mini vila. Jo, a z bedroku to mám, i když je to hrozně hnusný, tak to mám, aby se nemohl zničit těma tankama, jakož ty to můžou zničit. Tady mám takový sezení pěkný. Tady mám kuchyň, je to taková reálná vila. No. Nahoře mám lednici, i když nedává moc smysl. Bohužel mi tak moc nefunguje, protože to pak zase musím zavřít. No, ale jinak mám tu postel, mám tu televizi tak nějak a balkon. Samozřejmě bez balkonu bychom nemohli být. To mi připomíná, že bych vám mohl ukázat ještě, jestli tady postavím nějaký pěkný, abych mohl sedět i venku, nějaký takhle. Tak, třeba a tak. Já si myslím, že oni jsou i, jo, no, to nejde. Škoda, ale oni jsou tu pak i pěkný jakoby dekorovací, nebo dekor, který vám to můžu zdekorovat, ale bohužel ty tady nemám, ale natočím z toho taky pak třeba video. Máme plot. Popravdě nejsem žádný člověk, který by stavil v Minecraftu nějak dobře, takže vám to ukážu jenom, já prostě měl takový ten, co se mně líbí a mně se tohoto hrozně líbí. Ach jo, ta rýma. Jsem trošku nastydlej, jakož jsme teďka hodně jezdil na kole a spotil jsem se a pak jsem se napil hodně studeného pití. A ještě bych vám chtěl ukázat letadla. Jsou tady jedno vrtulové a pak je tady toto čtyřvrtulové, nebo Lancaster britský. Přemýšlím, kam ho plejsnu, nebo tam. Jo, tamhle na tu pláž a tady přeletíme, protože je to fakt velký. No, jinak co bych vám ukázal, jo, ještě vím, co bych vám mohl ukázat, jakož to ve svém světě nemám. Odstřelovací pušku, protože opravdu tady je odstřelovací puška i mod, ukážu vám hodně věcí. Jsou tu i granáty klasický, jsou tu granátomety, i když tyhle ty se mi moc nejlíbí, mně se víc líbí tenhle. Pak jsou tu takhle odstřelovačky, kulomety, které můžete plisnout jenom na jedno místo, plamenomet, ten vám musím ukázat. Takže jo, a takže panzeršrek. Já nemám rád to, jo takhle možná to bude lepší. Springfield, odstřelovačka. A Flamenwerfer, Flamethrower, tak, ale já jsem chtěl tak, tak. Takže vám to ukážu tady, tak nabijete. A bum. Nevím, jestli to funguje i na ty tanky, myslím si, že jo, tak to zkusíme jako v reálu. Krát je to o 40% vás to sní, ajajaj, lagy. A udělal bum. Nevím, podle mě by to hráče zabilo, ale to je jedno. Ale tam to nezničí jen tak, i když v reálu. To je Springfield, to je odstřelovačka, klasický hledí k tomu. Nevím, jak moc by to mělo v reálu přibližovat. Myslím si, že tak dvakrát, třikrát granát pak tu je, ten dělá prostě hop. Bum. A pak to je ten plamenomet, na který určitě všichni čekali. Já jsem možná, jsem tam nějaký testovací subjekt. Čekejte. Zombie. Tak, na kterým to budeme zkoušet. Je, vím, nemá se nic zkoušet na zvířatech, ale zombie není zvíře. To zkusíme. Super, ten právě zmizel z povrchu zemského. Samozřejmě zkusíme to z trochu větší dálky.
zatracená práce, takhle. Takže bych byl takový kopyto neuměl s tím. Bom. Jo, aha, ono to nezabije na ráno, tak to už chápu. A jak vidím, tak nadměřování to už si nic neříká. A pak samozřejmě plamenem, jak si chce na spavnu klidně trošku víc, abyste to viděli. Je to sice trošku brutální, ale šup. No, plamenomet je prostě účinný. Že škoda, že jsou tak dementní a nevozují ty vody. No a ukážu vám konečně to letadlo, spawnu takhle tady, aby se někdo nezabugovalo. Šup. No a stejně se stalo, že to je takovýhle čtyřmotorový monstrum. Mám pocit, že jsou tu i bomby. Bomb. Čtyř large bomb dáme, tak. Vejce. Tak a tuto je přední kulomečík, to vlastně máte opravdu kulomety, kteří byli vepředu, nahoře a vím, že byli i vzadu, a teda dole, on tam podle mě je, tam není. Dole, na ocase samozřejmě, a některé letadla, neříkám, že všechny to měly i na bocích. Tak a tuto jsou podle mě radisti, tak R, tady dáte palivo, to je fuel. Tak. No a dáme ještě bomby a letíme. A po chviličce to vzlítá. Už se pamatuju, jak se to ovládá. Takže chviličku strpení. Yes, už vím. Má to naprosto napad systém. Elkem se schovává pod vozek. Ne, já musím držet Včko, tak. A táčí se s ním pomocí myši, ale je to hrozně na prd systém. No a bomby fungují samozřejmě takhle. Tak, šup. Tak, a bum. No, takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a když tak nějaký hezký komentář. Já se s vámi loučím a zatím čau.